Máme tu opět nějakou lahoutku zase. Tak jsme měli kroupovku. Ta čočková, to budou zase brambory tyhle s tím z hlínu, asi s čočkou. No, koukneme se na to, no. Tak to mám, řeknu hned. Tak to je hnus. To je na čem zajíst, tyhle. No, se nepovedla, jo. Tady to zase opět. Ty čočkový a kroupový, ty prostě nejdou. Krevety, to máme rádi. Super, nějaký stehínka, tohle znám, to je takový zvláštní, není to moc takový, to je takový bezchuťovka, zelíčko, jasný, ale když do toho nakrmím čili, tak to bude jak nic, tak dobrou chuť a jdu obě dva krevetíren.